Jsem v první řadě člověk, který zpracovává netvárnou nebo zdánlivě netvárnou hmotu, železo, ocel, která když se ohřeje do žlutá, do červená, tak potom je tvárná, zpracovatelná a ztrácí svou pevnost a houževnatost. Jedním slovem kovář. Teď v podstatě částečně vyučuju umělecké kovářství a částečně soukromně podnikám jako kovář, umělecký kovář. Vytvářím v podstatě vše, co se týče kovu. Kdysi jsem viděl nějaký dokument, jakýsi historický film o řemesle, o zpracování různých materiálů, a když tam zrovna bylo o železe, tak se mi to jako docela uchvátilo nebo nadchlo, že jsem to chtěl vidět jako osobně a vyzkoušet. A tak jsme s tátem zajeli k jednomu kamarádovi a nám to ukázal všechno, co bylo potřeba nebo co mě zajímalo, a bylo v podstatě jasno. Ten první kontakt byl perfektní, že jo? To bylo uchvacující, protože vidíte oheň, ocel, která je studená, pak najednou je vřelá, tvárná, jo? A když se to zachladí, voda, pára, prostě všechny tady tyhle ty živly, vzduch, jo? Tak to je takový, že to člověka opravdu natchne a vtáhne. Ta kovářská práce, především kontakt s lidima, jo, se širokým okolím, protože jsou to zákazníci, kteří přicházejí nebo který já jako živnostník nějakým způsobem kontaktu navštěvuju, oslovuju, abych tu práci především získal. Je to potom domluva, jak to má vypadat, je to vždycky něco mezi tím zákazníkem a tím kovářem, tím výtvarníkem, který tu věc vytváří, navrhuje. No a pak až tady tohleto všechno, taková ta manažerská činnost přejde a ta zakázka je domluvená, tak pak je to samozřejmě o tom, o té práci v té dílně. Nakoupit materiál, zpracovat ho, nařezat a nesčísleněkrát ho ohřát a nesčísleněkrát do něj prostě udeřit, klepnout, ať už kladivem, anebo potom pomocí nějakého bucharu. Občas jsou práce, které člověka opravdu natchnou, když se dělají různé autorské věci, tím myslím třeba nějaký sochy nebo spíš umělecké předměty. Když opravdu potom stvárňujete svoje myšlenky, to, co vás vlastně máte vevnitř, jo, a můžete to dát do toho kovu na povrch prostě pro všechny ostatní, aby to viděli, nějakým způsobem sdíleli to vaše vyznání v tom kovu, tak určitě je to pořád jako velmi motivující a přitahující, nejenom mě, ale asi doufám i ty okolo. Nikdy nemusíte být tím, čím se vyučíte, to samozřejmě. Jo. Můžete dál pokračovat v jiných oborech, strojní obrábění, dneska je to velmi populární a je tam důležitá ta znalost toho materiálu, toho kovu, kterou opravdu zúročíte nejen v tom kovářství, ale i v jiných strojírenských oborech. Určitě má to široké uplatnění. Když potom se trošku zaměříme na to umění, dá se dál na to navázat v různých umělecko-průmyslových vyšších a vysokých školách, protože
to kovářství, umělecké kovářství provází nejenom práce u té výhně a u té kovadliny, ale i samozřejmě kresba nebo i malba, a to se dá využít potom, jak říkám, v různých všestranných uměleckých oborech. Ta tvůrčí činnost, která tady je, ten pohyb, právě to, ta změna toho tvaru, toho kovu, a na jednu stranu i ta fyzická síla, která je potřeba k tomu jakoby zpracování, a pak ta úleva, taková někdy i ta únava je dobrá, protože máte pocit opravdu, že jste udělali něco dobrýho, hmatatelného, co má i velkou trvanlivost, že když to člověk dělá pořádně, tak ty věci jsou tady 100, 200, 300 let a prostě opravdu ten odkaz za vámi zůstane velký, viditelný a hmatatelný. Což nechci nějakým způsobem podceňovat razítka a počítače, je to určitě v dnešní době velký motor pro spoustu lidí, ale já si to osobně nedokážu představit, že bych se živil jako, když to řeknu jednoduše, jako nějaký úředník.